O prázdninách se pracovalo na základní škole školní. Žáci mají nové sprchy, nové jsou vyznačeny čáry v tělocvičně a také se vyměnil strop. Stále se však pracuje na vybudování multimediální jazykové učebně. Jistě jste si všimli, že se blíží dokončení stavby kulturního centra, které má být slavnostně otevřeno 13. listopadu. Lístky na různá představení si můžete zakoupit v knihovně v oddělení pro dospělé. Ale pozor, knihovna bude od 9. října do 12. listopadu uzavřena. Termín zapůjčených knih bude v této době prodloužen až do konce roku. Do konce září můžete ještě posílat své návrhy na příští rok do projektu Společně pro Klášterec. Z loňského roku jsou již zrealizovány tyto projekty. Oprava komunikace v Klášterecké jeseni, dětské prvky v areálu FK Rašovice a nově už si děti můžou hrát na lanovém hřišti v Petlerské ulici. Úterý 31. srpna ve 14.20 došlo k dopravní nehodě na kruhovém objezdu v ulici Chomutovská poblíž obchodního domu Tesco. Nedal dosud nezjištěný řidič modrého osobního vozidla, pravděpodobně Suzuki Vitara, jedoucího k tomuto objezdu přednost v jízdě vozidlu Renault Megane stříbrné barvy, jehož řidič pak narazil do předním jedoucího vozidla. Dosud nezjištěný řidič modrého vozidla na místě nezastavil a odjel. Policisté žádají, aby se přihlásili případní svědci popsané nehody, které by přinesly poznatky k uvedeným vozidlům nebo osobám, které vozidlo užívají.